Puším chaos. Já Pojď flashu. Flashu. Xbox dead. Koty, good. Nejdím, ne, my jsme off, my jsme Dobrý, off. chill. Kajde. Kriko, pojď sem, Kriko, otevřeš mi smoke. Otevři mi ten smoke. Nemám ten smoke. Xbox last, vypo. Hodil jsem ti nejda. Temple, close temple, vypo. Je tempu. Temple. Jsem skouplej na temple. Chill. Nice. Krásný. Co jsi dělal, Kriku? Co? Já čekal, jsem neměl ten smoke. Já jsem říkal, otevři mi smoke, ty feťáku. A jo? Jsi mi říkal, Proto protože jsem jsem ti hodil toho nejda. To nic. Jsem nejdřív nepochopil. Viktor s matem. O, elbow byl. Jdu ti. No mu jdem záda. Ale v klidu, my ho držíme utilkou. Nice. Nice, rychle. Nice. Dobrý push. Mají pistolky. Magno. Magno, Ty vole, to jsou tak vyjebané stěny, kamo. Oba Filipe, by taky měli. nepikuj. Long. Last long. Nice! Nice, good job, krásný. Piču. Dobré. Kurvej, botí do piči. To vypadá, no. Jdeme Araš, ty vole, jdeme to zakončit rychle. Tempo. Dead rotace dozad. 20. Ještě jeden CT, kamo. Dono inside Dono. Tete side. Low side. Last Dono. Nice. Pazono. Dono last. Zapíkl. Chilluj to. Nechte ho hrát. Jo no, počkej. Dobrý, trošku. Nice! Krásná první. Pičo, jeden, to je ono! Takhle měl vypadat snad do piči, ty vole. 13-1. Cat, Na možná sajtě cat. bylo. Cat není. Není cat. Já mám heaven. Mám heaven? Nepikuj vůbec. Je headshot. Headshot, dobrý. Chill, Filipe, chill. Má půlku. Dobrý, good job. Dobrý. Nice. Save! Zařvi to Najít na close. Nikdo nemáte short, jo? Nice. Nice. Koukám shortu. Koukám, jsem skouplej do Já toho, do smoknu elevatoru. Já smoknu do Počkejte. setu. Short vypo Nice. dead. Smokli mid Bčka. Z midu. Ještě na short. Dead. Pojď tu do Budu rušku. pomoct, ne? Jeden byl elevátor. Smokli garáž. Hraju na close. Ještě v tom elevatoru. Na ketu. Já zahraju pičovi, no. Hrajte safe. Bacha na short teďko. Dead. U mě, last. Nice! Nice. Hezky. On se bude KO. Asi jo. Já jsem nechtěl riskovat to vypo. OK, nevadí. Ukážeme dominaci na Ačku. Jo, půjdem. Jdeme Araš. Pojďme je pochcat na A. Yes. Pomočit je takzvaně. Ano. Kam já tady mám holku, ty vole, já nemůžu říkat takové věci. Ale piču, vole. A můžu se brát. Dominantně je pomočit. Nech mě hrát možná. Dead na Nice, short. koty. Ještě jeden zada. Oba zada, vypo a rifle. Flashuj short? A nemusíš hrát. Máte dobrý plant. Hej, koty, schovej se úplně. Já potřeba, aby si přežil. Rampa jeden. Já bejtím, jo? Ok. Short nevidím pořád? Short jde. A mid elevatory. Dobrý, Jo. čo, nestíhá. 10 vteřin. Table. Nice. To nebylo ten typek, no? Podle mě stopoval na rampě. Nice. Sorry, koty. Hodě. Pikol na timing. Dobrý. Tohle jeden z midu? Jsem skouplej short na ještě. platformu, jsem skouplej na kino. Nevidím. Dead short. Nice! Ještě Jdu s rampa. tebou, koty. Rampu stáhlo. Elevator jeden, jo? To byl jsem Bčka. Děkuju. Já jsem tu B. Můžete jít do B? Garáž. Já chilluju na bagách. Vysmoukoval jsem garáž. Elevator Jdu dál. nevidím? Jsem skouplej pod heaven, jo? Elevator nevidím. Může být CT. Může být B borce. může být gepa. Gepa. Short. Má bombu. Blume, jdu nad tebou. Je u mě. Není tu. Držím to. Může být ve shortu. A nebo v elevatoru. Nice! Krásný. Pěkně. Good.
Ještě jeden. Vajta jeden a jeden byl close dřevo. Hlasovit. Vajta. Nice. Krásný. Good, já jsem to pomyslel, kámo, úplně všechno. Pohoda, pohoda. Ty vole. Letím. Pálí se. OK, já ti tam házím. Nevím mida. rampu. Doufám mít. Nice. Mají bombu, tady, u nás. Jo, běžím ti, běžím. Zabu. Nice. Nice. Good, Pěkně. krásný. Ty vole, Filipe, nestřílej na mě! Vy jste, ale já po tobě si to zabíš, že jo. To je pravda. Potřebuji drop penzi. Dead. Držím to. Jenom Rampa. chillujte. Dead. Chillujte. Smokli garáž. Dead. Nice. Držím to. Máš bot. Potřebuju short podržet. Koukám, Já koukám. to jsem aj. Ale může projít do garáže přes smoke. Počul dolů. Na rampě a short asi. Dolů zase. Short nevidím, může být ve smoku. Zabil mě. Dolů. Ale na rampě, který nebo. Krajinu. Ještě. Zapálil si to, Zepko. Dead. Jeden stary pořád. Jeden levý Tam to elek povoli. možná. Víš první o si, Okay, víš okay. to Na urobot. sajtě jeden. On zabil svýho, 2v1. A nebo čeká, počkej, vidí první Votix a že bude reflegat lejt. Vzal si AK. Za boxu. Na sajtě. Nice! Let's go. Bomba tady? Nevidím. Plant. A short. Chilluj. Nice. Můžeš chillovat? 2v1. Zůstaň naživu jenom. Ty má jedno. Já tu jsem scrouchovaný za sitem. Nemám udělat spíš nějaký play, abych tě ho prozradil? Ne, on... Jenom prostě zůstaň naživu. On musí searchovat nás. Rampa nic. Asi bude... Smoknu bombu, jo? Může být catwalk, ne? Nebo sandbag. Asi bude catwalk. Catwalk. Nice! Bros never fail! Musíš střílet do smoku, frajere! Musíš střílet. Pilar, Dostanu. side low a pilar. To se mě to Mám tu prostě... smoke. Serte My na to. nemůžeme smokovat v takovéhle fázi hry. Dead starý. Dead. Main jeden. Smoku bombu. Dead. A smoke další. Nice, Lume! Neretaknu to tam oni, retake. Hej, oni hrozně rádi reagují, ty pičo. Jakmile dáte push, oni reagují Oni jdou někde do jinde. druhého sajtu. Oni Yes, jdou instantně takže do druhého potřebujeme- sajtu. Jdeme... Ti chtěl nechat kill, Viktora. Tete. Nice! Nice! Let's go! Sejfuj, když Krásný. nemáš čas! Hej Joši, ty pičo! Filip, ty vole, je zaměstnanec Unzajse, ty pičo! Máme prodavače tady! Já tě hodím, já hodím. Můžu pít. Neplentím. Chvilku. Jsem skoukl Pojď, na pojď, textu. pojď. Tempo, vyběh tempu. Ještě jeden. Backside. Chill, jestli můžeš, nemusíš. Viděl jsi vodu možná v tom to nejsem si jistý. Čekám smoke, čekám smoke. Temple Nice, dead. Scotty, Nice, good, nice. good, krásný. Pojďme na to, Jdeme na jo? fake bearaž, jo? Ne, není close, clear. Koukejte mi Ne, kameru. jeden kameru, já koukám, na to koukám. Já smoku, jo? Vyšel kamera. Dead. Nice. Nice, let's go, GG! Ty vole. Agresivně, ne? Ale teď korunovace krále amatérské scény, vítězové BO5, vítězové Grand Finale Energy League Season Winter 2024 a první velká trofej pro Flow AC. Tím se můžeme rozloučit, děkujeme všem za rok 2024, děkujeme všem za uplynulou sezónu a doufáme, že se uvidíme i v té nadcházející. Mějte se krásně a čus.